Sportovci z Mariánských Lázní pilně trénují, aby byli připraveni pokořit své soupeře. Dlouho očekávaná noc boje se totiž nezadržitelně blíží. Někteří z nás už jedou vícfázový tréninky, to znamená, že navštěvují i kruhové tréninky, posilují mimo, ale samozřejmě přípravy na 100%. Připravuju se třikrát týdně, teďkon vlastně čtyřikrát týdně, dneska jsou mezikový sparingy právě teď, no a přípravy v plném proudu a těším se. Na obě strany, každý sám, hezky podle sebe. Vyklepat, boky uvolnit. Tato akce my děláme jednou za čas, ty meziklubové sparingy, protože spousta klubů to dělá, takže aby jsme se nějak s datumy nezaskočili, takže to děláme jednou za dva, za tři měsíce. Má to za úkol to, že se tady sedou kluby z několika měst, dneska jsou tady asi čtyři kluby, jsou tady kluci dokonce z Plzně, přijeli z Aše kluci a podobně. Jde o to, že tyhle ty meziklubové sparingy jsou nejlepší pro to, aby se bojovníci zdokonalovali a šli vejš a vejš. A hlavně za pár měsíců pořádáme v Mariánkách noc boje a spousta těch závodníků, co tam bude účinkovat, tak jsou tady taky. Takže de facto je to sbírání zkušeností. Poctivým tréninkem se boxeři připravují na zápas fyzicky. V ringu ale budou měřit síly se svým protivníkem. Někteří už své soupeře znají, ostatní ho ještě neviděli, ale všichni věří, že souboj zvládnou. Má 5 zápasů, viděl jsem, že má 5 zápasů, je z Aše a cítím se. Věřím si, že to zvládnu celkově ten zápas a doufám, že se to povede. Cítím se docela dobře, myslím si, že jakoby bude ta řezba dobrá, soupeř je stejně vysoký jako já. Já budu mít jakoby na jeden zápas navíc, takže jako uvidíme. 10. noc boje pořádá klub Muay Thai Ravana Gym v sobotu 18. června od 19.30 hodin na zimním stadionu Mariánské Lázně. Chtěl bych všechny diváky pozvat, vzhledem k tomu, že 3 roky ta akce nebyla, tak chceme udělat pořádný kotel. Akce bude dlouhá, bude 17 zápasů, což bude opravdu dlouhý. A budou zápasy, co se týče prelimsů, tak budou začátečníci, budou kluci do 15 let, bude tam i malý dítě do asi 10 let. A pak začnou amatérské zápasy v chráničích všech těch nováčků. A samozřejmě druhá polovina karty, to bude jízda. Myslím si, že atmosféra tam je každý rok dobrá. A jelikož to je po 2 rokách, už teď, když byla ta korona, teď to bude 10. noc boje, takže si myslím, že to bude fakt narvaný, ta karta je velká, bude tam hodně profi fightů taky a bude to dobrý.